Ahoj dámy a pánové, zdraví vás Beowulf a v dnešním videjku se podíváme na hru Toy Soldiers, takzvaný plastový vojáčci, můžou být tady cínový, těžko říct, tyhle ty každopádně nejsou ani plastový, ani cínový, ale jsou reální, jsou to malí zmrdečci běhající po bojišti a tuhletu hru jsem dostal od fanouška Jirky Musila, takže Jirko Musile, díky a tohleto video je na tvoji počest, takže ještě jednou děkuju a pojďme se tady podívat na to, jak to vypadá. V hlavním menu si vyberete rovnou jako bitvu anebo kampaň a pak jste hozeni přímo do hry. Já hru hraju na gamepadu, protože se u toho chci v klidu posadit. Samozřejmě kameru si můžu kdykoliv rotovat nahoru a dolů. Jak můžete vidět, v našich zákopech už jsou moji vojáci. Ptačí pohled. Taky úžasná věc. A v zákopech jsou moje vojáci, kteří se chystají na nějaký pořádný rush, na nějaký charge. A já tím pádem jsem je teďka poslal dopředu. A můžu si vybrat, co budeme stavět. Můžeme stavět buď barbed wire, machine gun, a nebo za 700 nějaký minomet, mortar. Postavíme machine gun a postavíme ho přímo dopředu. Možná postavíme ještě jeden machine gun a ještě jeden machine gun. S tím, že jediné, co nám chybí, je minomet a ten bude potom tady uprostřed. No, už vidíte, jak se nám to tady krásně střílí, už dostávají pořádně na kasu všichni ti nepřátelský vojska. Za každý kill máte nějaký lovísky navíc, nějaký peníze. No a my se už podíváme na to, co si tady teďka můžeme postavit. To stojí 700, tak už to práskneme sem, mortar. A budeme stavět barbed wire, takzvaný ostnatý plot, a budeme ho stavět tam, kde je třeba. Musíme ho postavit třeba sem. Sem. A už na něj nejsou lové, takže musíme počkat, až někoho zabijeme. A tady kluci dostávají, pojďte, hlavu, hlavu! Já, 35. Krásně. Takže tady postavíme rovnou. Tady ho takhle ho semka jebnu. Vám, že tady kluci procházejí. Takže možná by se nám hodilo snad ten plot i sem. Tak. Jeden plot jim hodím sem. Přímo před ksicht. Další užitečná věc, která tady je, že se můžeme dokonce přepnout za ně. Když si kliknu nějakou jednotku, tak ji můžu buď vylepšit za 700, prodat, opravit, anebo ji můžu použít. Zkusíme na tohoto kolo použít. Tak a už ho používám. A pojďme už, rozdáš ti hlavy. Jeden dole, druhý dole, další dole. O, možná jsem to měl hrát přece jenom na myši. A ne na gamepadu. Oho, pozor. Krásnej kill. Pojď ještě tady toho sundej, pojď. Ježiši. Máme ho. Tam v dálce vidím. Taky jsem ho sundal. Není tady někdo? Nezůstal nám někdo tady v zákopech? Ne? Nevidíte? Tak a za chvíli bude další vlna. Já na ně kliknu a vylepším si je za 700. Mezitím postavíme ještě jeden mortar. No, vlastně mortar by se asi hodil spíš sem. A tím pádem vylepšíme tuhle tu jednotku. Tato už je vylepšená, 37 mm kanon, další vylepšení mám zatím zamčené, takže můžeme zatím stavět ostnaté dráty. No a já se tak jako koukám, kudy oni půjdou, tady stavět nemůžu, to už je moc daleko, takže mi něco říká, že bych měl stavět možná tady ostnatý drát a možná tady. S tím, že nemám love klasicky, takže doufám, že tady někde ho budu moct postavit, ten ostatý drát. Pojďte, 50 korun.
Tak. Tuhle jednotku jsem vylepšil, nebo ne, zkusíme vzít tyhle ty šmejdy. Bum. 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 Bum, bum, bum. Tak, krásně jsem je rozjebal. Můžete vidět. Opravovat ještě není třeba, ale rozhodně je potřeba postavit nějaký oplocení. Takže. Tak, co bychom tady měli? Tak pojďte, hoši. Tak, tak se mi to líbí. Tak se mi to líbí, já hezky si vezmeme ten upravovaný kanon. O bože, to jsou jatka! Vidím úplně, jak lítají ty nohy, vole. A musíme rychleji nabíjet, no, to je škoda. Ty dostávají strašnou sadu. Týpek, minus. Tak, to bychom měli, co ještě můžeme postavit? Už nic nemůžeme postavit, co? Vylepšíme tuhletu jednotku. A upgrade je zatím zamčen. Tahle jednotka už je vylepšená, takže až se nám vylepší tento kanon, tak se můžeme vrhnout na další. Tak, ten už je vylepšený. No a já, kdyby náhodou, člověk nikdy neví, že jo, kdyby náhodou, tak si radši vezmu jeden kulomet ještě sem a jeden sem. Tak, opět se podívám, kudy půjdu, abych věděl, kam najebat ostnatej drátek. Ty dostávaj čočku. Hele, hele, hele. Kudy půjdete, frajeři? Se mi vůbec nelíbí, se mi vůbec nelíbí tady. Tady to jebnu. Tak, pojďme, vezmeme tuhle tu jednotku. Já, to jsou jatka. Pojď, pojď, nabíjej, nabíjej. Vydržaj. Jep. Jen to prostřelíme ty ostnatý dráty, však od toho to je. Tak kolik jich je, kurva, kolik jich je? Ah, triple kill, pojď. Pojď, Beouši. Tady toho. Už nám tady semka jeden skočil, ne? Pojď, pojď, dozad. Dozad, gaming. Tu máš. A už asi uřadují naše minomety, který budeme muset, doufám, v brzké době taky upgradeovat. Nebo ne muset, ale musíme už teď, ale budeme moc, doufám. Tak, ježiš, jízda! Ha, koňák dole. Ty vole, dobře, my... Čum, čum na ty koňáky, no mají ti koňáci. Si jezdí, jo, jak jsou. Tu máš. Koňák bez jezdce. Rozesračkujte ty koně. Tak. Upgrade. Tyjo, teď jsme vydělali celkem love. Upgrade zamčen. Vyhráli jsme! Uf! Ha! Řeknu vám teda, že to byla fuška, ale proti těm šmejdům a těm nájezdům koní. Ale vyhráli jsme, takže bitva 1914 u Lanžmarcku. Lanžmark. Říjen 24. se nám podařila a Beowulf zvítězil nad přátelskými vojsky.
Nechte mi v komentáři vidět, jak se vám tato hra líbí, a ještě jednou Jiří Musil za Toy Soldiers. Mně se to líbilo. Já myslím, že takovej retrospektivní look do dětství občas neuškodí.